Tak Mariane, úplně v úvodě většině mediků a mladých lékařů se v kontextu názvu dnešního rozhovoru, tedy jestli data umí léčit, většinou představí nebo vybaví pojem evidence-based medicine, tedy medicína založena na důkazech. A co se vybaví tobě jako někomu, kdo ve světě statistiky a zpracování dat se pohybuje v podstatě celý život? No, mi se vybaví v podstatě, můžu to říct na takovém příkladě, mi se vybaví dva typy doktorů. Jeden je takový doktor, který rozhoduje, na základě toho, jak zafungoval lék u poslední babičky nebo u nějakého mladšího pána. A pak je ten druhý typ doktora, který si představuje, že určitě ty, nebo vím z naší spolupráce, že patří do té druhé skupiny, doktor, který čte třeba nějaké vědecké studie, rozumí aspoň do určité míry statistice, aby tu studii byl schopen přečíst a rozhoduje se na základě velkých dat a ne nějaký vzpomínky na předchozí pár pacientů, i když to je samozřejmě taky důležité, ale já jsem se svědčený ten doktor toho druhého typu, že léčí lépe. Kdybyste teda měl na základě dat uvést jeden konkrétní příklad, na kterém bys mě nebo všechny naše posluchače měl přesvědčit, že data umí léčit, tak co by to bylo? Tak já třeba rád na školeních používám vždycky, když chci motivovat jako lékaře, tak vlastně příklad risk modelu ve zdravotnictví, to je taková rovnice nebo vzoreček, který vzniká na základě takové jako metody, která se jmenuje logistická regrese, to není důležité, ale je to taková prostě rovnice, kam dosadíš konkrétní informace o nějakém pacientovi a vyjde ti pravděpodobnost, že se tomu pacientovi něco stane, většinou nějaký jako průšvih. No a jako příklad si třeba mediálně známý třeba případ Angeliny Jolie, která vlastně měla BRCA gen a její maminka zemřela vlastně na rakovinu ovárí, babička i teta zemřeli na rakovinu. No a ona si nechala vlastně prostřednictvím těch risk modelů odhadnout, jakou má ona pravděpodobnost, že ji jednou potká ten stejný průšvih, to znamená rakovina prsou nebo rakovina ovárií. no a vyšlo jí pravděpodobnost, myslím, 87,02%. Doktor, nebo doktor přeučený na statistika je lepší než statistik přeučený na doktora, že doktor chápe ty svoje data, že když doktorovi vyjde třeba LDL cholesterol 532, a nebo 40 kilové miminko čerstvě narozené, tak je mu to divný. Jako zatímco, teď se nechci dotknout některých kolegů, to do, do, do mých vlastních řad, jako někdy vesmírnému matfizákovi, když mu vyjde 40 kg miminko nebo LDL cholesterol přes tisíc, tak mu to divný není. Jako, takže v tomhle je vlastně výhoda, když ten doktor se naučí tu statistiku a fakt není tak těžký, nemusí se to bát. Tak já tady mám nachystanou Kaplan Majerovou křivku a budu moc rád, když nám trošičku do toho dáš více světla. Tak já to tady rovnou vysvětlím, protože Kaplan Majerová křivka nebo Kaplan Majerové křivky je taková jako věc, asi jedna z nejčastějších, se kterou se jako setkáváme v těch studiích. No a třeba když se podíváme na ten graf, tak uh, uh, vidíme tam takové dvě jako křivky, jedna je modrá, druhá je černá. No a důležitý je, že na tý, když se podíváme na tu svislou osu, na tu y, tak ty křivky začínají ve 100%. Jo? To znamená, na začátku, když určíš diagnozu, třeba příklad jako onkolog, tak je 100% pacientů, když předpokládám, že učíme diagnozu těch živých. Na, na té vodorovné ose, na té X je počet třeba dní nebo měsíců od té doby, kdy se stanovila ta diagnoza, jak dlouho ty pacienti žijou. No a samozřejmě úkolem je udržet ty pacienty vlastně naživu co nejdále. No a když se podíváme na ty křivky, tak ty křivky mají takové jako schody. Jako jo? a jeden schod je vždycky vlastně to, že bohužel jako se stalo, že ten pacient zemřel, že se stala ta událost nežádoucí. No a ten schod tam je proto, že vlastně ubylo procent, takže už tam není třeba 100%, ale už je tam jenom 90% těch pacientů. Oblast cévní mozkový příhod, kde mm -hmm. jsme vlastně zatím v Čechách jako nejdále, kde dokonce už jako v jediné oblasti zatím proběhlo normálně systémové měření kvality na ministerstvu zdravotnictví. Je tam taková, to se jmenuje komise pro cerebrovaskulární péči. A aby jsme jako představu, tak tam jsou součástí, jsou lidi třeba z ministerstva z zdravotních pojišťoven, z těch dotčených odborných společností. My tam jsme třeba jako nějaký statistici třeba v tom. No a teďka ta komise kouká na ty výsledky třeba za předchozí rok. No a představ si, jako manažer má nějakých třeba 47 poboček, tak v Čechách je 47 komplexních a jichtových center. No a tam se měří indikátory typu třeba 30 denní mortalita po ischemické cévní mozkové příhodě. Takže se prostě vemou těch 47 nemocnic nebo těch center. No a teďka se kouká, komu zemřelo, kolik lidí, e, jaké procento do těch 30 dnů. Ještě když se u toho bavíme, tak mě napadá jedno využití a možná mě opravíš, jestli budu nebo nebudu mimo, co Nějaké rozhodování ve smyslu alokací těch zdrojů, protože sám si řekl, že zdravotnictví má omezený, omezené zdroje, 400-500 miliard ročně. Tak dají se data využívat k tomu, abychom správně rozhodovali o tom, kam ty peníze posílat? To je vlastně otázka, to je další takové krásné téma, data a data, nákladové efektivity. Když to zase řeknu na konkrétní příkladu, když si představíš, že prodloužíš uh, pacientovi v terminálním onkologickém vlastně, stádiu, prodlouží život o tři týdny, ale stojí to 100 milionů, tak z hlediska takového jako lidského je to samozřejmě super úspěch, ale z hlediska vlastně to, těch zdrojů je to vlastně jako problém, protože my máme ten, ten balík tady v Čechách, máme jako všichni dohromady jeden. No a to prostě jako s daty tady není prostě zvykem pracovat a to je právě to, co jako musí, to musí tvoje generace udělat, mm. jako jo, že tady vlastně já třeba, co jsem zažil za těch pět let, co se snažím to nějak jako tohle posunout, tady to vlastně otevřenost jedna nebo vůbec práce s daty, tak vlastně člověk naráží na tady tuhle tu jako a verzi v podstatě týdletý jako naší a starší generace vlastně vůči tomu, těm datům. A prostě to musí nastat tak, že vy už jako budete prostě to brát jako samozřejmou součást, jako prostě, že pro vás bude nemyslitelný se rozhodovat na základě nějaký pocitu a dojmu, nebo prostě pokud ta data máme, tak je dostatečně jako nevyužívat. Jako no.